Tak mělo to, byl to dobrý zápas, pro diváky určitě zajímavý, líbilo se jim to, bylo, padlo hodně gólů, samozřejmě nejsme rádi, že jsme dostali 7 gólů, ale to je prostě ze situace, kdy jsme hráli nahoru dolů, jak Kanada, tak my a my když jsme vedli, tak oni brzy vyrovnali, takže to byl takový zápas nahoru dolů, takový bláznivý, ale divákům, jak jsem říkal, se musel líbit. Prostě to je vidět i na tréninku, když jsme dneska byli, tak jaký to je hráč, jaký má přehled o hráčích, jak vidí, ani nemusí koukat na puk, prostě má ho přilepený, takže určitě Praha dokázal, co dokázal, samozřejmě to výjimečný hráč a škoda, že jich tady není víc.